Vážení přátelé, rád bych vás pozval na předvánoční muzikál Ludvík, který pro vás připravujeme jako celé Gymnázium Jižní Město. Rozhodli jsme se rozšířit tradici vánočních koncertů, které jsme každý rok pořádali, a letos jsme to pojali jako celoškolní projekt, na kterém dělá celá škola, neboli i učitelé, i jejich studenti. Pozvali jsme si na pomoc i profesionály a 16 různých dílen, 16 různých skupin pro vás připravuje veškeré dění okolo muzikálu, od scénáře přes autorskou hudbu až po kompletní produkci. Takže přijďte 19. prosince v 11 nebo v 18 hodin do divadla Illusion. Co pro vás znamená Ludvík? Tak Ludvík pro mě znamená jméno a nyní již muzikál. Tak... No tak pro mě Ludvík znamená hlavně jako velká příležitost si jako vyzkoušet prostě muzikálový prostředí, co mě vždycky jako prostě přitahovalo, ale tak tohle asi je takhle. Tak Ludvík pro mě znamená docela velkou příležitost dělat to, co mě baví. No Ludvík pro mě znamená naději a dobrý nápad hlavně, dobrý nápad. Jako herec budeš na pódiu nejvíc vidět, nebojíš se neúspěchu? Ne, nebojím. Já si myslím, že to bude dobrý. Tak toho se asi bojíme všichni. Já si myslím, že nebudu nejvíc vidět, tam je spousta ještě hlavních hrdinů. Hlavně Ludvík. Ale to, že zkomu to... toho se bojíme všichni, že jo? To je věc, kterou nemůžeme předvídat, takže... Jo, bojím. Tak moje role připadla na takzvanou produkční roli, sehnat tady nějaké peníze. Uvidíme, jak to půjde, protože nyní již vlastně máme studenty rozděleny do tří částí. Jedna část kontaktuje firmy, to jsou především, toho se ujali druháci, tak uvidíme, jak jim to půjde. Druhá část oslovuje rodiče, jako řekněme nám nejbližší, řekněme potenciální dárce, a třetí část, která se ujali čtvrťáci, se zajímá o možnosti získat peníze od státních institucí. Když jsem se dozvěděla vlastně, že tam budu, tak jsem to považovala za normální školní koncert. No ale postupně se z toho vyklubává docela velká záležitost a hrozně mi to baví. Vy jako učitel dějin umění musíte nějak cítit. Jak cítíte tento muzikál, co se týče té umělecké stránky? Trpím. Jsou to tvůrčí muka. Stále hledání, občasné nalezání, ale rozhodně stále v pohybu. Thank you.
Thank you.